Dnes budeme hádat místo na mapě podle obrázku. No a ty rozhodně sleduj až do konce, ať si vyzkoušíš, jak moc znáš česko společně se mnou. Podle tohoto malého obrázku vždycky musím uhodnout přesné místo, kde se nacházíme na radaru. A tohle je Xbox na miru, takže zde. Pokud si to věděl hned takhle ze za začátku, tak rovnou dej like, log guess a máme to prakticky úplně přesně. Distance 84 bodů 100 ze 100. Jdeme dál, přátelé. OK, tohleto místo. Uh, tak kámo, tohle je. Tohle už je docela komplikovaný. Tohle to mi připadá, že by mohlo být možná tady na CT na Infernu, protože je to starý Inferno, ale úplně stejně si říkám, že by to teoreticky mohlo být tadyhle. Kámo, tak teď nevím. Teď, jestli se hodně spletu, tak to bude strašně trapný. Ale podle mě to je spíš tady. Podle mě to je zde na CT tak ukáž, log guess. Oj, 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 oj to je, no jasně, to je u dveří na second vidu. Jej, nula bonus ze stále, já jsem to pokazil. Jdeme dál, kámo, tohleto. Mm, tohle to vypadá někde na mid docela. Tohle je vertigo, to je jasný. Upper vertigo. A to vypadá, že by mohlo být, hmm, kámo, reálně, reálně moc nevím. Podle mě třeba tady tenhle ten rožek by to mohl být. Ukáš log A netrefili jsme se docela dost jsme se netrefili a dostal jsem za to jenom 21 bodů. No tak já mám 121 bodů ze třech otázek, to je hrozně málo. Next guess, OK. Uh, miráš, ne, Anubis, Anubis, jež já jsem řekl, že to je Miráš, oh, jo. To, to, jste neslyšeli, jo, OK, to jste neslyšeli. Ale kde je tohle na Anubisu? To reálně nemám totálně vůbec tušení. Jakože absolutně nemám tušení, kde to je. Ukaž, zkusíme to zvětšit. A uh, tohle to je. Já nevím, kde to je. Počkej, teď se musím hodně zamyslet. Tohle to by mohl být T-Spawn. Ne, nebude to třeba. Tady to vypadá, že to jde jako dozadu, že to je tady někde. Takže to bude tady, podle mě na T-Spawn. Protože jinak fakt nevím, kde jinde by to mohlo být. Možná třeba tady u Longu, nebo tak. Ukáž. Uh, já jsem to typnul přesně. Typnul jsem to přesně, protože jsem totálně nevěděl, tak jsem to typnul dobře. Nice. Nice, nice. Anubis. A tohle to je zase strop. Ukaž to, přiblížíme si to. To je strop, ale. Čeho? Nebo kde? Oh, z toho se mi motá hlava z toho obrázku. Um, tohle to vypadá, že by mohl být ten altánek u midu. Tady tenhle ten zrovna, ku podivu. Aspoň tak mi to připadá, i když nevím, jestli tam jsou zrovna takovéhle barvy. Ale reálně nic jiného mě tady nenapadá. Jako temple tady vzadu, tady je to jiný ty zdi, takže to podle mě bude muset být ten, ten midový altánek tady, ukáž. Yes, je to tak, je to tak, to zestá. Boje. Vertigo a pr, tohle to je na midu, to je tadyhle vzadu, to je tady dokonce nakreslené. To je doslova tahle ta šedá věc. přesně tady. Tady tohleto místečko. To víme úplně přesně. Ukaž? Yes, normálně. Distance o, o 1,43 pixelů nebo nějakých jednotek, že jo, jsem, to dal vedle. Koukejte, jak jsem přesně na tom. Schválně, pokud teď máte lepší score než já, tak dejte odběr, protože se snažíme dosáhnout 100 000 odběratelů. A pojďme dál, máme tady Miráž. Hm, zajímalo by několik z vás bude mít lepší score než já, tyjo. Chceš si otevřít pár beden v Česku. Wow, shit. Chvíli počkej, mám pro tebe návrh. Na stránce CSGO.net máš na výběr ze spousty různých kejsek s mnohem lepšími dropy než přímo ve hře. A jasně vidíš, jakou pravděpodobnost máš na který skin. Peníze si můžeš dobít různými způsoby, jako je PayPal, kreditka, CSGO skiny nebo třeba krypto. A navíc získáš 40% ke svýmu depozitu. Když zadáš kód CTRT. Když ti pak něco padne, můžeš svůj skin zkusit upgradovat nebo si dát case opening battle s ostatními hráči. Tak se bav a hodně štěstí. Odkaz je v popisku a nezapomeň na kód A uh, mám tyhle ty boxy, tohle to je klasický firebox, že jo? To je tady pohled ze zadu, když hrajete jako CTčka, tak do tohohle toho boxu koukáte úplně pořád, to byste měli vědět. Kdo mi volá? Kdo mi volá? Dobrý, volal mi jenom táta a říkal, že máte rád like. No nic, next guess. Jdeme dál. Uh, cash? Uuu, uh, stará cash, ta teďka v CS2 není, ale uh, už pracují na tom, že ji opraví. Hele, je tady tenhle ten medvídek a ten je někde tady ve skvíky. Ale já nevím, kde přesně to okno je, jestli je tady, anebo je tady, já jsem to zapomněl. Uh, asi tady je to okínko, bych tak typnul. Ale nevím, hele, je možný, že je tady v celé té chodbě, jako tam, tam těžko říct. No, jo, netrefil jsem to v okínko. 46 bodů jenom mi za to dali. Jsem věděl, že to je chodba, věděl jsem, že to je okno, jenom jsem nevěděl, kde je, protože ta, ta mapa už v jak dlouho ve hře vůbec není, kámo. Train. Ha, přemýšlím, kam. Je tohle to Ivy? A nebo je to, nebo je to někde na hevnu, jako? Hmm. Nevím, to je prostě kitka. To je prostě kitka. To je tady to, to je jako okno, který někam vede a já nevím, kam vede. Já reálně nemám ponětí, kam bych tady tuhle tu blbou kitku zařadil prostě. Tak jo, zkusíme si tady zase projet mapu, jo. Tady to být nemůže, tady nejsou žádný takovýhle kanceláře, žádný vnitřek. Tady to taky není, protože tady nejsou takovýhle kachličky. Teoreticky by to mohly být kachličky, které jsou tady někde, ne? Tady na tomhle místě, jak, jak, jdeš nahoru sem, tak tady je kancelář a, ta, a tam jsou nějaký věci, tak podle mě to bude tady, podle mě to bude zde a v té kanceláři, protože jiný místo to být nemůže, tady jsou sprchy, Malo by to být tady na hevnu a nebo by to mohlo být někde tady, jakože, ale to se mi nějak nezdá, tohle to mi připadá jako vyvýšený místo a tohle to je jediný vyvýšený místo, tak schválně logikas. What? je tady? A co tady je, jako prosím pěkně, tady nic není na té mapě, co je tady na té mapě, halo? Huh? Otazníky, vysvětlení, nerozumím. Další, vertigo, lover. Já tak, tohle to je spojka, že jo, tady to je to esíčko, nebo konektor, nebo nevím, jak vy tomu tam nadáváte, ale je to přesně tahle ta oblast, kdy procházíte z Bčka, Ačku, zde. Tady přesně to je, logikes, bum, druhá strana tohoto je. Já jsem, ne, ne, jo fakt, vy tady je cedule, Víte, tady je cedule, že směr B je jako sem k nám, takže tady tohle to jsou dveře na Ačko, takže to jsou ty druhé dveře. Ne, kámo. Já dostávám bídu tady od téhleté hry. Po osmi letech nebo devíti hraní Counter Strike, kámo, mě tady porazí prostě spot guesser. Ok, cirkulárka na vertigu. To je... Vidím tady kozu. A tahle ta koza je buď u Bčka, anebo na midu. Tady cirkulárka. to je prostě nějaká... Ne, byla, že jo. Buď je to tady, ale tady je jenom nějaký generátor, podle mě. Nebo je to. Na zdraví, na štěstí, na lásku, na peníze a na 100 000 odběratelů. A na hezké holky. O... Podle mě to bude spíš tady. Podle mě to je tady u kozy. Tady někde před Bčkem. Kač? Ne, tak je to na, na druhé straně. OK, ale 52 bodů. Já jsem za to dostal reálně víc bodů, než tady za tuhle chodbu. To je. To je bolest. To je velká bolest. Next. Train. Hmm. A tohle to je teďka nahoře. Tohle to je, tohle to je tady nahoře rozhodně. A tohle to bude asi u dropu. To je tady tahle ta krabička dokonce. To bude tady kámo podle mě. Ukáž. Jo! Konečně mám něco přesně za 100 bodů. Konečně. Vertigo lover. Tak to zno, znova to stejný. Tady je zase ta cedule směrem na Bčko. Bum, takže je to před tou spojkou. A když jdeme s Ačka na Bčko, tak je to tady. A tady to žlutý je vyložně tady to světlo. Oni to mají i na té mapě. Koukejte tady na to. Ha, hezký. Nice. Pojď, bum, 0,99, to je asi zatím můj nejpřesnější, nejpřesnější klik, co jsem tady mohl mít. Za to bodů, krása. Cobblestone, olala. Oh, hmm, tohle vypadá, že může být na Cobblestoneu reálně úplně kdekoliv, kámo. A já přemýšlím, jestli je to, to místo, kde se na kablu fejkoval skok v dropu. Takže by to byl Ačkovej long, teda Bčkovej long. Já už si nepamatuju ty sajty. Já nevím, jestli tohle je Bčko, podle mě, že? A tohle je Ačko. Podle mě by to místo mohlo být tady tamhle ten rožek. Tady, když jste skákali do dropu, tak se dalo fejkovat, že jste skočili v tomhle tom rohu a ono to udělalo podobný zvuk. A pak jste šli long, že jo? Protože dřív se tam nedalo vylezt vylézt zase na spátek, takže. To bylo jenom dolů a směrka. A nebo kde jinde by to mohlo být, jo? Mohlo by to být někde tady třeba u Třeba tahle ta strana by teoreticky dávala smysl, možná, jak se na to tak dívám. A nejsem si úplně jistý, jestli, protože je, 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 fakt úplně klidně možný, že to je prostě tady, kámo, nebo tady, na midu. A nebo někde prostě takovej roh, jako. Já reálně fakt nevím. Myslím si, že na tom longu je to víc rovný, že tam není, že tam není prostě hora. Ale kde tohle to je, kámo? To jako nejsem schopný úplně určit. Tak, a nebo je to možná tady? <laughs> já fakt nevím. Já fakt nevím, tak já já to dám tady sem prostě, úplně na nějakou náho nějaký náhodný místo jako. Oh, bylo to tady na miru. Dostal jsem za to ale jeden bod. Teď ti říkám, to je úplně náhodný místo prostě, to jako. Rukavičky, zelené rukavičky na lover tak ty budou u umyvadel a umyvadla jsou tady. Umyvadla jsou podle mě tyhle ty dvě. A teď který je to umyvadlo, levý nebo pravý? Co když to na mezině? Když to na mezině, tak budu blízko, ne? Dá mi to 100 bodů, když to na mezině. A dalo mi to 100 bodů, yes. Bylo to to levý. A já bych třeba typnul, že to bylo to pravý. Takže dát to mezině bylo velice dobrý hospodářský tah. Cash, už zase. Obraz. Kde je na keši takovejhle obraz? Na té staré žádný takový obraz nebyl, to je až na té nové prostě. A já nevím, kde to je. To je v nějakým mainu, kámo, zase někde. Někde tady, ne? To musí být. Nebo je to, nebo je to zase někde tady jako ve skvíky? Podle mě to je spíš tady někde, ne? Nebo že by to bylo úplně v mainu? Já fakt netuším, kde je obraz. jehle obraz, kámo, může být prostě úplně všude. No, vzhledem k tomu, že ani trochu netuším, kde by ten obraz mohl být, tak hodám uh, ho dám sem, že si myslím, že by teoreticky mohl být zde. A budu, budu doufat, že je to tady v Checkers někde, no. Log guess. Oh, to mě napadlo, že by mohl být na hevnu, před hevnem, ale říkal jsem si, že to je nepravděpodobné co by tady dělal. Evidentně, evidentně, jo, no, každopádně jsem byl dostal blízko, tě, jo. Tady to bude asi podobný prostředí. Seabergerdem, to je nějaká Seabergerova přehrada, takže by to mohlo být u nějaké vody na Overpassu. Overpass jsme tady ještě neměli, ale třeba podle jedné modré značky, která tam bez tak v CS2 už ani není. Oh, OK, no, tak. Mm, Hmm. Já fakt nevím, kde to může být Cyberkrdem. Tak podle barvy tady tohohle toho. To absolutně nemám tušení. Absolutně. To, to jde úplně do hardcore, ne, kámo. To dává těžší a těžší snad. To je hrozný. Já to prostě tady dám celou tu mapu. Zavřu oči, kámo. A budu random hýbat, random hýbat myší prostě. Už se možná úplně mimo obrazovku prostě. A tam, kde mi to dá myš. <laughs> tak, tak to nic. Kaš. Tam, kde mi zůstane myš, tam to je. Kde mám myš? A jo, úplně pryč. ok, nevadí. Uh, tady. Takže tady to je. Dáme to sem. Dáme to sem a uvidíme, jak daleko budu. Uh, nice. Jo, yeah, pohodička. Pohodička, jako skoro jsem to trefil. Hej, já jsem fakt netušil, kámo. Kdo by tohle věděl prostě? Uh. Dáme úplně poslední a pak to vypínáme. Vertigo, upper. Tohle je, prosím pěkně, kde. A už vím, kde to je. Vím, kde to je. Tohle je Ačkový site. To je Ačkový site. To je z mýho failu videa, tak na tom stál styko a pod ním byl někdo jiný. To je tady, tyhle ty desky. A tady tohle je tady ten černý sloup tady, že to je zde. Kámo, ukaž. Jo, tak jsme to zakončili takhle luxusně. Připoj se ke mně na Discord a ti neutečou soutěž o skiny a měj se hezky. Čus.